Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního prvního videa. Dnešní video je ze hry The Simpsons. Je to hra na PSP. Já teda především budu hrát hry na PSP, takže proto tahle hra. To je moje první video, takže a hraju ji poprvé. Takže nic moc skill v tomhle. Navíc na to moc nevidím, ale nějak to zahraju. 2 smrti, nic moc. Teďka už cítím, že by se mi to mohlo podařit. Dobře. Dostal jsem nějak, double jump. OK. Vlezu nahoru. Jdeme se podívat dál. Tak tady musím zmátit toho králíka a dostáváme nějaké blesky. Nebo co to je? OK, jdeme dál. Tady to myslím, že by... Jo, to se dá rozbít. Jak to žere. No. Já to tady... Proč jsem začal natáčet videa na PSPčku? Nic moc u nikoho jsem to neviděl a napadlo mě, proč to nenatočit, proč nezačít natáčet, když mám PSPčko. A nějak jsem se tak k tomu dostal. No. A jdeme se podívat, ten jde zabít. To je mega velký králík. Toho chci, kámo. Znič margin fontánu. A máme je zabít, aby to... Ne to. By to nemohli spravit. OK. Trošku spravím kameru. Omlouvám se, nemám to ještě moc. Tak. A tak. Já vám to dáme to. Jak to dát? Jo, takhle. Dobře. Omlouvám se za ten stín, já vám to trošku posunu. Dobře, takhle. Tak asi máme najít toho králíka, který by se měl... Kde by mohl být? Jo, on šel vlastně tam. Tady je další králík. To zabijem. Dávám zvuky. Tak. Můžeme jít dál. Tady tohle mám taky zničit. Mám to naskočit. Aha. Dostal jsem dav. Tak. Jo. Nějak mi tady blbne kamera, takže omlouvám se. Tak. Takhle je to dobré. Můžeme jít.
Se vrátil, no. Jo, takže. Musím jít to doma. Tady. Jo, a tam vlastně běžel ten králík, už jsem se zorientoval. Pěkný dortíček. Jo, tak můžeme. Checkpoint máme. Tady další. Pojď. Co to bylo? Jo, a jak vidíte, tak oni ti králíci a koušou a tam dole, vlevo, to je, to dostáváte z těch blesků a to vám nabíjí nějakou super sílu, myslím. Jo. Tak, tady to zabijeme. Já vám je ukážu. Tak neukážu. Protože tady ti králíci do mě furt útočí. Já vyběhnu tady nahoru a tady to zkusím. Jo, to je ono. Ty vole, to byl zásadoš. Jsem to. Celkem mi dáme zabrat. Tak. Dobrý, už jsem se zase vyhýlil. Sakra. Jo, už jsem ho zabil. Ten dostal. Tady máte. Jinak omlouvám se, že budu v některých videích jako trošku ticho. Ale ještě trošku stydím. Tak. A kde je ten velký dort? Jo, tady. Co to je? Počkej. Aha, switches and levers. Dobrá, jdeme pokračovat. Já z těch králíků nebudu všímat. Ale ten, aha, ten dort je takhle. Takže to musím skočit. Pěkně, a pojď. Nice, teďka tam můžu dát. Dobře skakám? Nemůžu, ježiš. Tady tohle mi bude hodně vadit. Tady další nějaký koláč, že bych na to mohl nějak vyskočit? Ne? Fakt, že ne, ty. Tak na to. To se nedá vyskočit. Ne. To není možné. Nebo... A já tady. Počkej. A jo, tak to tam nebylo.
Tady po žebříku. A už tam se budem. Hop, hop, hop. Ne. Ne, proč furt padám? Co ne? Ne. Tak. Ale... Tak, zaostřil jsem. Můžeme jít dál. Teda, jestli se tam vůbec dostanu. Tak. Tady nějaké místo na vyskočení. To je také uběhnu. Aha. Jo, takhle. Stan? Ještě jedno patro? Tady je šmejt. Hezky. Co to je, ty vole? Co to je? No to máte trošku do toho, jo? No co? Co to je takové? No shit, se mi ne... Tam je ten... Tam je to další víčko od toho. Já už vím jak na to, já už vím jak na to získat. Just... Tak, great job, Simpson. 1-5. Nic moc. Nic moc, nevadí. Hrajeme Barta. A jo, tak to můžeme oba. A Bart... Tak, můžeme pokračovat. New episode I will look for the light beam. Sakra. No, mě teďka něco napadlo. Tady tu další epizodu bychom mohli natočit příště. Takže já se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám něco nelíbilo, tak to okomentujte. A já se s váma loučím. Zatím čau.